Dneska tady máme další zajímavou hračičku. DJI Avata. Malej FPV dron, který by měl být konečně dostupný a použitelný pro všechny. To, jestli to tak je, si vlastně dneska řekneme. Začneme tím, co si vlastně člověk koupí a co by si koupit měl. Avata se dá koupit v několika kombinacích od samotné Avaty, to znamená jenom dron za 14 000, který vám bude k něčemu, pokud už lítáte s jiným FPV od DJI. To znamená, jestli jste si koupili originální DJI FPV, tak vám to, co jste si k tomu koupili, bude bohatě stačit pro to, abyste mohli ovládat tenhle malý dron. Pokud žádný FPV doma nemáte, tak si budete muset dokoupit dvě důležité věci. Ovladač a braille. DJI s Avatou představila nový braille, Google 2. A tohle jsou FPS Google 2. To znamená, že si musíte dávat bacha na to, co objednáváte, protože DJI FP Google 2 jsou starší a nejsou tak dobrý jako samotný Google 2. Rozdíl je nějakých 7000, což je docela dost. V podstatě, k čemu vám budou nový brýle dobrý, je, že na nich máte namontovaný anténky. To znamená, že ty brejle celou dobu mají anténky a dají se jenom vycvaknout. Tady je to malinko nešikovný, tady si ty anténky musíte takhle zamontovat, všechny čtyři, odletět, vymontovat a schovat si je někam, abyste je nestratili. Jenže Rozdíl 7000 je v podstatě podobný rozdíl jako mezi tím, kdy máte jednu baterku nebo máte tři baterky. A upřímně myslím si, že je mnohem rozumnější koupit si starší brejle a batery pack, než si kupovat nový brejle. Protože na takovouhle baterku jste schopni lítat okolo 20 minut. Podle toho samozřejmě v jakém režimu lítáte. To znamená, buď budete lítat 20 minut a nemusíte si sundávat anténky, nebo můžete lítat až hodinu. A upřímně ve chvíli, kdy už se teda jako dostanete někam, kde lítáte, tak je 20 minut sakra málo. Baterky se nabíjí extrémně dlouho, to znamená, vůbec nepřemýšlejte nad tím, že si vezmete nějakou powerbanku a dobijete si to. Je to absolutně nereální. Já jsem teda šel cestou tři baterky, starý braille, protože mi to prostě přijde malinko, malinko rozumnější. Další velká zrada, která se u Avaty může stát, je ovladač. Důvod, proč já jsem si kupoval Avatu, bylo, aby jsem si mohl natáčet auta. Normální dron prostě nedokáže letět tak rychle, jak já potřebuju a u Avaty se dá letět až 100 km za hodinu. Koukal jsem na recenze, všechny recenze v angličtině byly v konceptu. Máte balíček, vyndáte si dron a vyndáte si velký ovladač. Takový ten jako k Playstationu. Jenže, když si objednáte Avatu, tak k tomu dostanete tenhle ovladač. Tady je důležitý říct jednu věc. 100 km za hodinu můžete jet jenom v manuál módu. A tenhle ovladač manuál mod neumí. Tenhle umí jenom sportovní. To znamená, s tímhle jste schopni letět jenom 50 km za hodinu. Když chcete letět víc, tak si musíte koupit ten velký ovladač, který není skladem. Já jsem si kupoval někdy na přelomu léta pod zimu Avatu, přišla mi s tímhle ovladačem, zapnul jsem to, zjistil jsem, že s tím jde letět jenom 50 km za hodinu a čekal jsem dalších pět měsíců na to, než mi přišel velký ovladač, aby jsem si konečně mohl lítat normálně. Důvod, proč tam ten velký ovladač od začátku není, je celkem logický. Lítat s tím velkým ovladačem je prostě složitý. Tohle je extrémně jednoduchý, intuitivní a v pohodě. To znamená, dává to smysl jenom, když si kupujete jako já FPV kvůli tomu, abyste mohli lítat rychle, tak vám tohle může přijít jako malá srada. Když si koupíte stejný kombo jako mám já, tak vás ještě bude zajímat, jak se nabíjí Braille. Na to je tenhle malý zmetek, do kterého píchnete C. -čko a do brýlí píchnete kabel a jedete. Cílem je, abyste to měli někde v kapse, abyste prostě neměli váhu na hlavě, ale pokud vám nevadí váha na hlavě, tak si to tam prostě můžete jednoduše přidělat a máte všechno na jednom místě. Není to úplně oficiální řešení, ale funguje to. Avata má oproti ostatním FPV dronům jednu skvělou věc a to jsou tyhle chrániče vrtulek protože se z toho stává FPV dron pro každýho. Náraz do něčeho nutně nemusí znamenat, že se vám ten dron rozpadne nebo že se ho nedej bože rozbijete. S tímhle dronem jsme bourali. Bourali jsme s tím do větví, bourali jsme s tím do stromu. a až teprve nedávno došlo ke zlomení vrtulky. Vrtulky se dají koupit po takovémhle sexy balení, jsou tam čtyři a stojí to dvě kila. Takže to není zas tak velká tragédie. V podstatě ve chvíli, kdy si dron vezmete, tak si jste schopni lítat, ale určitě doporučuji předtím, než si ve skutečnosti vylítnete, si stáhnout aplikaci, ve které máte simulátor, ve kterém si to můžete nacvičit, abyste prostě věděli, co vás čeká. Avata má absolutně geniální ovládání a je nechutně přesná. Jestli jste lítali někdy s normálním dronem, který třeba mini dvojkou, tak víte, že ta přesnost tam není moc dobrá. Že jste schopni udělat takový velký, hezký cinematic záběr, ale lítat, nedej bože, v interiéru je absolutně nemožný. S tímhle kouskem, s tímhle kouskem to jde jedna báseň. Dokonce s tím můžete lítat v kanclu pod stolama a ten dron to zvládne a vy to zvládnete taky což je rozhodně příjemná věc. Když už vytáhnete dron ven, tak by měl mít dosah nějakých 10 km, který budete mít ve chvíli, kdy stojíte nahoře a dron letí dolů. To znamená, nemáte žádnou překážku mezi vysílačem a přijímačem. Pokud budete lítat v nějaký zahustěnější oblasti, v lese nebo na horách, tak počítejte s tím, že ten dosah takhle dobrý nebude. Budete rádi, když se dostanete na půl kilometr až kilometr. Což ale na druhou stranu je pořád dobrý. Pro nás při natáčení aut je to malinko handicap, protože přece jenom potřebujeme s tím autem by být neustále v kontaktu. Teoreticky se to dá řešit, že jedou dvě auta, jedno piloto je dron, druhý se natáčí. Dron umí vykydnout klasický 4K video jako všechny ostatní drony od DJI a má jednu malou vychytávku a to jsou senzory tady dole. Takže dron tuší, co se kolem něj děje, a je schopný vám pomoct při nějaký krizové situaci. Avata má jedna lomeno 1,7 palcový snímač CMOS s podporou ultraširokýho záznamu ve 4K s clonou 2,8. To znamená, ty záběry, které z toho dostanete, budou fakt epický. Avata je extrémně malá a pohodlná mrška, která vás bude bavit. Za tu cenu, za kterou si ji koupíte, dostanete z mýho pohledu dost srandy. Blbý je, že samozřejmě dostanete tenhle ovladač, který nebude dostačující. Určitě bych dokoupil větší, se kterým to bude o trochu snadnější a budete moci dělat mnohem komplikovanější záběry. Určitě dobrý předtím, než vyletíte si to natrénovat v simulátoru a pak už stačí jenom mít ten objekt, nápad a můžete udělat absolutně boží video. S Avatou lítám nějaký půl rok a musím říct, že jsem z ní neustále nadšený. Je robustní, malá, lehká, s třema baterkama se s ní dá natáčet díl než dost a to, co dokáže i s tímhle malým, jednoduchým ovladačem, je z mýho pohledu fakt hustý. Jestli jste někdy přemýšleli nad tím, že si budete kupovat FPV dron, tak tohle je dron, který vás rozhodně nesklame.